Takže ahoj, já jsem tady na tom kanále úplně jako nová. Abyste mě trochu poznali dneska, tak vám o sobě řeknu nějaký fakta. A takže můžeme jít na to. Předem se chci omluvit, že že kdyby tady pěštěli křečci nebo něco, tak za to můžu oni. Ne já. A i kdyby bylo nějak špatný osvětlení nebo tak prostě já dneska mám hrozný formol, já jsem tady měla návštěvu a prostě jsem neměla šanci, už v pátek jsem to tady měla mít, v pátek jsem to měla mít hotový a neměla jsem vůbec šanci, a takže to bude dneska. Měřím nějak kolem 165, 163, 4, no. Takže no já jako, že by byla nějak úplně největší, tak to ne. Mně je 14 a bude mi 15 6. srpna a už se hrozně těším, už si půjdu pro občanku a prostě je to takový svobodný už trošku. Já mám jednu někde takovou menší jako tady, nevím, ale spíš mám jako akné, protože já prostě, mně se to začalo chytat od 13 jsem začala mít už začínat pinky a pak už to začalo víc a víc a mám hroznou alergii prostě na ty čokolády a mléčné výrobky, prostě to jde hrozně se mnou z kopce, ale pak mám nějaký období, že nemusím používat ani make-up, skoro vůbec a prostě, že to akné vůbec nemám. Takže já moc pich jako nemám, spíš mám jenom to akné, no. Já teďka natáčím na tenhle kanál první video tohle je, a jinak jsem natáčela s Nikčou, jako s mou nejlepší kamarádkou videa, a jinak předtím, když mě bylo asi 11, tak jsem natáčela jen tak jako videa, prostě o kámoších a tak. Já nemusím kopr, houby, teď moc tu čokoládu nemusím. Co jo? Škvarky, fuj, to je hnusný. Bych nedala prostě do pusy v životě. Jinak asi s ním všechno, kromě těch žál takovýhle. Já mám velikost nohy kolem... Já vám to řeknu takhle, já mám válenky na zimu. No, velká zima byla, no, takže jsem je mohla nosit do sněhu, jinak sníh nebyl, takže dobrý. Válenky jsem teda měla číslo 36. A ještě mi jsou velký, až teda když kamarád mě je vytáhne, no. Takže ty tam jdou vidět palce a vypadá to, jak kdyby byly moje, ale přitom nejsou. A jinak takhle kecky a tak, to mám normálně 38, 39. No, do 39. Linky si dávám, ale jen někdy, když se mi prostě chce, tak si je dám, když na to mám čas, ale teďka se maluju jinak, teď si dávám prostě stíny, linky a řasinku, a takže teďka si docela hodně často dávám linky. Velikost, já mám tak zase X. Proč říkám X? Velikost oblečení mám tak S, M, ale když nakupuju v Gateu, tak tam mám prostě nekvalitní věci, ale hrozně se mi tam líbí, tak si tam kupuju tak L, protože oni se pak srazí a vypadá to jak na S, takže normálně S, M mám, ale v Gateu si kupuju o číslo větší. Tetování nemám, ale líbí se mi, jak mají všichni tetování, jak mají třeba u toho zadku jako ty delfíny nebo to moře a na ruce mají tu 8, to je hezký, no, ale nemám ani jedno zatím.
ví o tom, já jsem jí to říkala, že teď budu nově a ona mě v tom podporuje a je ráda, že se aspoň zabavím, ale že musím prý hlavně myslet i na školu, abych na to měla čas. Školu zvládám, jako v minulém pololetí, no nic moc, fakt nic moc, a to jsem v 8. a už si mi berou známky na školu, ale nic moc, jako to fakt ne, takže... Ale teďka v tomhle pololetí se mě hodně daří, tam mě nevychází žádná, no možná tak 3 z matiky a jinak samý 2 zatím, takže dobrý. Já nevím, ještě jako vím, o čem budu natáčet, ale nejsem prostě jak ty youtuberky, že budu přímo natáčet o jednom tématu, jako jenom o make-upu nebo tak. Já prostě budu natáčet, o čem se mi prostě bude chtít. Budete mi moc dávat návrhy, můžete mi psát na Facebooku, na Asku, na e-mail, prostě o čem byste chtěli a já to video prostě udělám. Takže když třeba jeden den budu mít čaby bany, druhý den budu mít jak se maluju, prostě o všem, o čem se mi bude prostě chtít, anebo prostě pro vás budu dělat ty videa, takže hlavně si napište vy to téma, jaký budete chtít. Videa budou, myslela jsem teda středu a každou sobotu. Jenomže já nevím právě ve středu, jak mi to bude vycházet. A mám totiž školu, takže přemýšlím, že spíš tu středu, no. A pátek. Pátek. Spíš tu středu a sobotu. Sobota je víkend, takže to je v klidu a kdyby něco, tak se vám omluvím a já si myslím, že to fakt budu stíhat, to bude dobrý. Takže tohle by bylo teda celý video, doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak mi dejte třeba like, pokud ne, tak mi můžete napsat, co se vám na tom nelíbilo, nebo co bych mohla zlepšit. Říkám, jsem nová, takže to dělám poprvé teďka, tyhle ty fakty prostě sama. Jinak jsem je dělala prostě s kamarádkou a sama prostě je to takový divný, no. No, takže si užijte školu, dobrý známky. Asi je to zbytečný, když školu nikdo asi nemá rád, možná jenom ty, co dostávají sami 1. A jinak si teda užijte pak další víkend a uvidíme se v dalším videu a ahoj.